No, ruka je na tom, čím dál tím lépe, což znamená, že si konečně můžu po více k měsíci zahrát. No nic, čas udělat si další výlet ze schodů. Supertest byl obohacen o další dvě nová vozidla. Prvním z nich je čtyřkový japonský TD Type 1 Honi a tím druhým německý devítkový středák Erich Concept 1. Tohle jméno už jste možná slyšeli v minulosti. No a oba tyto stroje jsou dost zajímavými kousky, ovšem každý trochu jiným způsobem. No a odstartujeme to s Japoncem, jehož jméno rozesměje nejednoho pubertáka. Používá 105 mm houfnici, která je schopná vám udělit za 350 bodů poškození v průměru. Podobné dělo na čtvrtém týru najdeme na stroji Hecr, Saf a Štuk Trojka. Takže s těmito třemi stroji budu Taipa nejvíc porovnávat. Takže alfa Damage je naprosto identická a jediný stroj, který se tak trochu vymyká, tak je SAF, který má na H pouze 370, zatímco všechny ty ostatní stroje mají 410. Co se týče penetrací, tak ta základní penetrace je v podstatě stejná, jako mají všechny ty tři stroje, ovšem na té prémiové tady Type opravdu značně zaostává, protože všechny mají přes 100 mm pene, zatímco Type se zastaví na 87. No a kdybych to měl porovnávat s klasickými TDčkovými děly na čtvrtém týru, tak se nechytá absolutně vůbec. Hečka probijou 53 mm, tady je to napříč všema strojema stejný, ale jak jsem říkal, SAV má nižší alfa damage. Co se týče rychlostí těchto nábojů, tak jsou to šílený brambory 500, 550 a 470 metrů za sekundu, ovšem je to mnohem lepší, než co mají ty tři tanky. Ty například na prémiových hýtech, co se týče těch německých strojů, tak ty se nedostanou ani přes 400 metrů za sekundu. Co se týče nabíjení, tak tady je někde uprostřed, takže DPM 2200 je fajn, ovšem s tímhletím dílem neprobějete zdaleka všechno. Gun handling, dobrý aim time, dvě sekundy, ale 0,52 rozptyl je opravdu tragédie, ale i tak je pořád z těch tří strojů nejlepší. Ovšem, myslím si, že u takového dle děla už je celkem jedno, jestli je to 0,52 nebo 0,55. Nemáte nic moc depresi, 5 stupňů, elevace už je lepší, 25 stupňů a na každou stranu můžete s dělem uhýbat o 10 stupňů. Máte pětičlenou posádku, takže vám do toho budou pasovat členové posádky z ostatních japonských TDček, akorát bude vám jeden, jeden z těch nabíječů nebude mít co dělat. Pohyblivost se zdá být tak jako v průměru, žádný velký rychlík to nebude, 38 maximálka dopředu, 15 dozadu a 14 koní na tunu. Co potější, tak je docela velký množství HP ček 415 a nejlepší dohled ve sví třídě 330 metrů. Naopak se trošku zamrzí, tak je, že tenhle tank nemá vůbec dobrou kamufláž a většina čtyřkových ho převyšuje. Jinak co se týče pancíře, tak asi tušíte, že ten se tady nikde nenechází. Takže taková klasická loutýrová hofnice, která nabízí něco navíc oproti svým konkurentům, ale jinde zase naopak zaostává, ale věřím, že určitě si to nejde nějaký své fanoušky a nebude to jenom dalším volným místem v garáži. Osud tohohle stroje je zatím neznámý, ale myslím si, že už možná se na Supertest pomalu dostávají tanky, které budeme mít ve vánočních krabičkách a tohle by mohl být jeden z těch loutýrových tanků. Teď už se ovšem pojďme podívat na onen německý devítkový středák. Ti z vás, kteří se trochu víc zajímají o dění kolem vodka, tak vědí, že tahle mašina se už nějaký čas testuje na ruském serveru, kde je to desítkový střední tank a docela zásadně se liší oproti tomu, co se testuje u nás v Evropě. A díky tomu, že tyto tanky na RU serveru dostali i streameři, tak můžeme vidět i nějaký ten gameplay a na YouTube je ho docela hodně. A ano, vidíte správně, tenhle tank právě dal APčkem do SU-130 za 815. Na RU serveru totiž používá tenhle stroj 150 mm kanon s alfou 750, nebo teda mýval alfu 750, nakonec se to rozhodli nerfnout na 700 rovných. No a není to zdaleka jediná vlastnost, kterou se tyto dva stroje liší. No, ve skutečnosti jediný, v čem jsou si podobný, tak je design a pancíř. Na EU dostal Erich mnohem konzervativnější 120 mm dělo, který dává v průměru za 400 a s hečkama za 515. No a díky reloadu skoro 10,5 sekundy je DPM -ko něco málo přes 2300, což rozhodně nepatří mezi špičku u devítkových medek, ale rozhodně se nedá říct, že by to byl nějaký průšvih. Co rozhodně chválit budu, tak jsou penetrace 270 mm na základních APCRkách, což znamená, že jediný tank na devátém týru mezi metkama samozřejmě, který je na tom líp, tak je bratr tohoto stroje Leopard PTA-čko. Pak tu máme hity, taky velmi příjemná pene, 320 mm a na hečkách 60 mm je taky fajn, ale je to asi už spíš takový ten průměr. Rychlosti náběhu jsou taky super, 1350 na APCRkách a velmi pěkných 1173 na hitech a hečkách. Přesnost vypadá taky skvěle, 0,30 rozptyl, 2,2 sekundy aim time a ačkoliv nevíme, jaký jsou hodnoty za pohybu, tak VG dalo popis, že i ty by měly být dost dobrý, takže snad se nám tady nebude opět opakovat situace, která byla s Mittlererem, což je ten osmičkový německý středák, který má naprosto tragický dělo, jakmile se jenom trochu pohnete. Pak tu máme hodnoty deprese a elevace, 10 stupňů deprese je super, 12 stupňů elevace už tak super rozhodně není a rozhodně se najdou situace, kdy vás to bude limitovat. No, a to samé vlastně mohu říct i o jeho kamufláži, která rozhodně není Erichovou silnou stránkou. Je někde na úrovni britského kolového středního tanku, což teda zároveň znamená, že není o moc horší, než co má právě PTAčko. Posádka je naprostej standard, velitel, střelec, řidič, nabíječ a teď si zase podíváme na jednu ze silných stránek a to je jeho pohyblivost. Skoro 23 koní na tonu, 65 maximálka dopředu předu, 20 do zadu a v pohodě otáčení jak korby, tak věže. Takže co se pohyblivosti týče, tak tady si určitě nemáme na co stěžovat. U pancíře už to bude samozřejmě horší, 1650 HPček je velmi málo, 400 metrů dohled je teda zase super. No a pancíř, na ten se můžeme částečně podívat, protože na Tanks GG se nachází ta RU verze. Ten pancíř teda není úplně identický. RU verze má na korbě 70 mm, zatímco ta EU 50 mm. Ovšem, tady tak úplně nezáleží na počtu milimetrů, jako spíš na tom, jaký úhel tam je, který je pro oba servery úplně stejný. No a to znamená, že ta korba je schopná odrazit AP a APC díky tomu, že je tam prostě autobounce úhel. Samozřejmě to neplatí už tak úplně pro hity, který tam projdou bez problému, ovšem zase tady si musíte dávat pozor na ty kraje. No, proti auto aimu to bude rozhodně účinný, ale jinak ten tank je úplně papírový, takže nečekejte, že to bude něco odrážet. A tak trochu si myslím, že by se to dalo přirovnat k tomu osmičkovým KPZ, co dává za 200, který taky, když se dobře na naúhluje, tak má docela slušnou vrchní část korby. Máme tu nějaké screeny, nebude to teda takovýto klasický fotoalbum, na který koukáme běžně, to ještě venku totiž není, ale máme tu ten stroj na dvou záběrech z RU serveru, kde používá ten 150mm kanon. No a vlastně, kdybyste ten tank chtěli vidět trošku víc fakcí, tak, jak jsem říkal, můžete jít na YouTube, je tam docela dost gameplayů. No a pak ještě tyhle dva obrázky, které jsou z garáže, a tady už ten stroj používá to evropské 120mm dělo. No a za sebe musím říct, že to je jeden z nejhezčích tanků, který jsem zatím ve hře viděl. No a jak můžete vidět, tak tahle mašina skutečně existuje. Pravda, nejsou úplně stejný, korba je docela dost jiná oproti tomu, co budeme mít ve hře, ovšem co se věže týče, tak ty jsou skoro identické. No a do dnešního dne je tenhle prototyp vystavený v Německu. No a za sebe musím zhodnotit, že ten stroj vypadá naprosto fantasticky. A to nejenom designem, ale taky jeho vlastnostmi. Super dělo, super pohyblivost, absence pancíře mi nevadí, dobrý dohled, skvělý penetrace, prostě všechno, co mám rád, tak tady Erich koncept obsahuje. Jasně, není to mašina pro každýho a taky určitě bude skupina lidí, která bude říkat, proč by tohle měli chtít, proč by to měli hrát, když existuje PTAčko. Chápu, ale mě osobně třeba nevadí, když se přidávají podobné tanky, co už jsou třeba ve stromu nebo prostě co už ve hře existují. Já si velmi rád zahraju i tady Erich koncepta, jednak fakt je to velmi pěkný tank a teda doufám, že ho moc neponerfujou. No a doufám, že i vy na mě budete hodný a hodíte like na video, odběr pokud nemáte a napíšete komentář, co říkáte na tyto dva nové přírusky na supertestu. To už bude ode mě každopádně pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, uvidíme se zase u dalšího videa, do té doby se mějte a čau.